Čus lidi, já jsem Jira z herního kanálu MGG.cz a tohoto je moje první video na tomto kanále. Jinak na tomto kanále už uploadnu video Mirax, je to o hře v Doorkickers, je to strategická hra novinka o SWOT, takže doporučuji to screenout. Link na jeho video bude v popisku. A já jsem si vybral, že budu točit z hry World of Tanks. Replay jsem pořídil po obědě, takže dneska, a dneska to rovnou zatočím a dneska to uploadnu, takže vlastně to uvidíte hned, co jsem to natočil. No a budu točit s tankem BT7 Art, trojkový prémiový lehký tank, celkem rychlý, živý. Tento tank je prémiový a je upravený tím, že má houfnici místo klasického kanónu. Houfnice má slabší průbojnost, ale za to vysokou poškození. To je taky kvůli tomu, že má Hčka. Ale ku podivu APčka, ty mají menší průbojnost a menší poškození, takže doporučuji používat Hčka. Já osobně APčka nepoužívám. No, takže se můžeme pustit do replaye. Jako vždycky, jedu vlastně nahoru na nulovou linii. Kde se mi většinou i daří. A něco tam nastřílím samozřejmě. Jinak jsem neřekl, že tento kanál má opravdu jednu nevýhodu a to je jeho nepřesnost. Tím, že to je prostě houfnice, tak je potřeba to doměřovat. Spoustu lidí tento tank hejtí, ale já se ho naopak dostávám. Mám s ním spoustu hrdinů. A tento tank mě i baví. Jak vidíte, tak jedu po té nulové linii a jedu úplně u kraje, aby mě nespotly tanky na tom soustřelu F6. Jinak natáčím v 60 fps v HDčku, takže myslím, že by neměl být problém žádný. Jak jde úplně ukraje, tak tady nabourám trošičku, ale nic se nestává, tak to je dobře. Teď tady nasvítím doupě Artin. Ale jak nedoměřím, tak se ani do toho tanku netrefím. Tak jsem se netrefil, ale druhou Artinu si sebrat nenechám. Doměřuju téměř do konce a taky se mi to daří. Takže to je můj první kill, 130 HP, dolů. Tady teď se počal s tím, že pojedu jim dozad, jenomže tady je M5 Stuart. Ale to mi nezabrání přece v tom, abych to... Ale tady mě dílo pěkně potrolí. Já čekám, že M. Stuart má slabé pancířování, takže myslím, že bych ho mohl dát jednu ránu. Jenomže jsem se to hodně zmýlil a dám mu za 10 HP, za 42. Takže jsem se netrefil a vystřeluju opět a tady jsem našel dírku a zabil jsem ho, takže super. No nic, takže jedu dál a nenechám si to přece vyžrat, takže jsem se ho zabil. Myslím, že se mi povede i třetí kill tady. No sice nabírám za těch 160, ale aspoň něco, takže jsem se ho vystřelil. Teď jdu po dalším. Teda ho taktéž zabiju. Teď minu. Tady vidíte, jak je ta houfnice extra nepřesná, i když mám doměřeno, tak netrefím. A nevadí. Teď jsem se tady bál toho
Sárla 42, ale neměl jsem čeho, protože jsem ho stejně trefím. Ale napadlo mě, že mu asi vědu dozad. Chtěl jsem původně mu teda jít dopředu, ale řekl jsem si, tam jedou přece tyhle ty dva tanky. Tak jsem řekl, že půjdu dozadu. Tady bych stejně neměl šanci, aby bych tady neučil nejde mega jump. A vědu mu v klidu dozad. On to netuší, ale dám se na ráno, protože nejslabší pancířování je vzadu. No, toto je asi předposlední tank, který vystřelím. A ještě tady budu mít jeden. Zabiju tady toho těžkého tanka s 12% HP. Ale zase se netrefil, zase mě dělal, jo, trefil jsem se. Ale dělo mě zase trolilo trošku, tak si to mě trefil, má taky uvnitř, takže jsem měl štěstí, že mě nezabil. Ale povedlo se. No a nyní jsem si myslel, že ještě dodělám toho headstera. Ale bohužel jsem se zmýlil, protože mi ho vystřelí. Ale mě to nevadí prakticky, protože mám nastřeleno celkem dost, 6 kg. Takže jsem byl spokojený. Takže jo, děkuji vám za shodnutí tohoto replaye ze hry World of Tanks. Tank BT7 Arty, jestli jste ho prodali, je to škoda. A výsledky bitvy uvidíte potom na tom videu. Tak zatím, čau!